Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karolína Chomisteková. Dobrý večer, Karolina Chomisteková je čerstvá Miss Slovenska, že jo? Nie, čerstvá, už menej čerstvá, no už mám rok za sebou. Rok už? Ano. No ale není a to... A tak ono sa to tak obmienia každý rok, čiže tá čerstvosť vyprchá. No ale tak už je to celý rok vôbec? No už je to viac ako rok, už jo, v podstate no, máme novú úradujúcu, takže je to už dávno preč. V tomto biznise to jde velmi rychle. To jde velmi rychle. My tady máme z toho taky ukázky. My tady teda máme ukázku, kdy jste byla na Miss World, že jo? Ano. Kde jste skončila 10. nebo kolikátá? A umístila jsem se v top 20 a skončila jsem 14. Tak tady vás máme. Poznáme vás snadno, protože jste v kroji. Slovensky. A to všichni tam tancovali národní tance jako trošku, nebo v kroji, ne? No ono to funguje tak, že v podstatě všechny děvčata tancují, je to jako kdyby také předkolo a vyberu z toho top 10 těch národních tanců. Národních tanců, že reprezentují. To podarilo, takže jsem se těšila. To byla šarická polka jinak. No, a mala být, nevím, že či to tak vyzeralo. No a pro mě to bylo docela dobrý. No. A vy jste ale se stala teď ředitelkou MIS, že jo? Ano. To je docela unikátní situace, ne? No je, ale já se těším, že se mi to takto přihodilo. No ale že se MIS stane ředitelkou MIS, té soutěže? No ono, většinou se to tak stává, lebo jo. V podstatě dívča má zkušenost. Jako to v podstatě... No má zkušenost, ale tak to trvá díl, než se stane ředitelkou MIS, ne? Potom, co vyhraje MIS. Tak ono závisí. Závisí, keď je člověk připravený. No jste připravená teda? Tak já myslím, že ano, keď že ma nominovali a teda predošla riaditeľka súťaže, nominovala právě mě, tak já se tomu velmi těším. Ale jako samozřejmě, že na MISke pracuje velký dobrý tým. Jo. Však vy jste s tím mali zkušenost v roku 2009, kdy jste predvedli perfektné antré, které bylo... A teda, ak sa môžem opýtať aj ja vás, by som vás chcela možno touto cestou pozvať na, vlastne teraz pripravujeme 20. ročník súťaže. Mm-hmm. Že bych zase šel do díry, jo? Tak, ako budete chcieť teda. Jo, takhle, ono je takhle, ja som rád, že som to přežil, či už bych to ako teďko tak nedělal. Mě taky zaujíla, že říkáte, my s nima pracujeme, s těma děvčatama a tak. A jak pracujete? No tak, co se s nima tak dá dělat, že jo? No ne, jak, že byste řekla, dej hlavu nahoru, nebo jako co? Ale právě, že aj toto, že některé dívčata přijde například do soutěže a vůbec v životě nemali předtím obuté topánky na opetku, čiže toto jako, musím... Jako, že chodili bosí předtím? No například aj. Takže by tohle bota. Ano, toto je topánka a má opetok. A my tě naučíme kaničky, jak se... A například. Například. Ústřední věc je promenáda, že jo? Ano. To se jde v plavkách. Ano, aj v plavkách většinou. No ne aj v plavkách, tak len tak v plavkách. Tak nejde se len v plavkách. Ne. Ne. A co vy jste nikdy neviděli Misku? Však jste tam viděli, boli? No. A já jsem neviděl nic jiného než plavky teda. Tak vás možno nic jiného nezajímalo, iba plavky. A co mají na sobě ještě? No ještě dlhé šaty, potom různé kolekce od designérů. No to jsou různý, ale promenáda, já myslím, že je ta část v plavkách jenom. Tak promenáda se nazývá v podstatě to, že dívčata chodí hore dole. Když se to tak no to chodí celý večer hore dole. No a to je v podstatě celé promenáda, ale není to podělené, že jsou typy promenáda. Nám říkali na generace promenáda, ano. Že je teďko a přišli v plavkách. A já jsem říkal, že promenáda je asi takový ústřední bod toho. Tak jako pro koho? No pro pohrotu, protože se hodnotí, která je nejkrásnější, ne? Tam to není módní přehlídka. No nie je. No nie je. Se nejkrásnější. Ale tak v soutěži není děleno o tu krásu, tu no, promenádu. No se jmenuje nejkrásnější. Ano, však, ale tolko nejkrásnějších je tam 12, takže... No tak se vybere ta, co z nich je nejkrásnější. Já nemám rád tohleto motání, že tahle umí anglicky, co je mi do toho? Tak každý má jiné preferencie, ale... Ne, no tak... nejkrásnější, že i hluchoněma. Ale aj
taká miska existuje, v podstatě aj táto miska. No, tí, jo, je nejkrásnější, ano. Tak se o to bude motat, jestli doma šije nebo co? V podstatě ano. No a to se tam trošku do toho dává, že jo? Mm-hmm. Takový, jak umím si popovídat, ano, taky ano. Se zkouším. Co dokážem, navyše. A jak jako vám to šlo tyhle ty vedlejší disciplíny? No asi dobře, když jste vyhrála. Akože vedľajšia disciplína, napríklad ja dokážem možno navyše, čo iné dievčatá nedokážu hrať na husle. Vy umíte hrať na husle? No ale to ste, ako když jdete, takže bych si vás prirekal, že no ale hraje na ty husle. No, se dívám, ale nie je najkrásnejšia, takže na asi postavu, nic moc. Ale sú u mňa husle úplne jedno. Ja, tak toto už je ten váš chlapský pohľad. Vy ste sa nechala nejak upravovať před tou soutěží? Ako myslíte upravovať? No, myslíte toku. Make-up vlasy? Ne make-up, ne, ale jako... Aha. Nějaký takový... Tak já našťastie, myslím, že mierite k tomu, že väčšina žien v dnešnej dobe si dáva napichávať, dajme tomu, pery. Ale ja to mám už dobre spravené od malička, od Pána Boha. Normálne som sa narodila, spravil mi to dobre, drží mi to doteraz. No ne, tak já se tam přihlásím, prostoupím z regionálního kola, ano. Zjistím, že holka odvedle má velkou pusu, no a přijdu na finále. I levu mi pneumatiku a nazdám. Tak toto samozřejmě stadlo na světovém finále, bo v podstatě naše kritéria to nedovolují. My vybíráme čisto, naturálne, pekné slovenské dievčatá. No a prosím vás, koukal jsem to, taky se stalo součástí tý mis nějak, že váš první partner, i když už myslím, jste se nějak rozešli, byl fotbalista, že? Ano, bol. To jsou takový pevný dvojice už dneska. Mis, fotbal. Tak víte, ono to tak chodí, že vtedy v prostředí, kde jsem vyrastala, všichni chlapci byli fotbalisti alebo hokejisti a fakt jsem nevěděla odhadnout, který z nich bude jadrový fyzik například, alebo něco jiné. Mm. A ono, když vravíte ty kombinácie, tak ano, je to tak misky, fotbalisti, no. Misky, hokejisti, modelky, hokejisti, no. Herci, herečky, vy, herečky. Herce, herečky tam nedávejte zatím. To byste tam dávali horníky, hornice taky. A... Tak ale, víte, no, vám se to neprihodilo? Co? Tež? No, já jsem s fotbalistou nechodil zatím. Vy jste z Oravy, že jo? Ano. No, to je krásné. Já jsem si dovolila vám aj priniesť takéto najlepšie veci z Oravy. Prosím vás. Nech se páči. To jste oravské hodná. Korbáčiky, spevník s oravskými piesňami, mňa z Oravy. Tady mám písničku. Ano, tu máte potom pieseň. Lebo dokonca jsem si donesla aj husličky, ak by ste mohli mi tu spievať, ja budem hrať, to by bolo perfektné. Ešte pán Zimán by nám... Že... Ale mám dvojo dokonca, že aj pre vás, aj pre pána Zimana, aby ste sa nemuseli vyhovárať. Ja som spravila dvojku. Vy ste mňa asi nikdy neslyšela spievať. To nevadí vôbec, ja to zvládnem. No. Ja mám problémy se slovenštinou, se ukazuje. Drietomskou dolinou? Nie, nie, dievčatko Oravskvo. Děvčatko Oravsku. Velmi dobré. Můžeme to prejsť pomaličky a potom... Ne, já to nemůžu ale zpívat, ale pan Zima by to mohl zpívat, ne? Chcete se mrknout, jenom se podívejte, jak to vypadá, jestli tam nemáte za to Ačko a... Toto prvé. Já zase zpěvník. Vy jste nějak propadla iluzi, že já jsem nějaký zpěvák? Ale je to pro tenora. Je to pro tenora. Pro tenora. Je to dost vysoko. My se nevyhováráme, hele, my nejsme tenoři, určitě ne. Ale toto zpívají běžně, toto je zpěvník pro polovníkov. Takže to oni podle mě ani jeden z nich nie, tenora. No, ale to zpívají proto, aby plašili zvěř, ne? Tak můj tato je polovník, to často to zpívá a velmi dobře se mu darí. Takže ne, to já věřím, že... ale tady nejsou ani noty. Já teda ne, že bych je uměl, ale tohle už je... To už je úplně... Tomuhle rozumím, to umím. A to je z Oravy? Ano. Jo. A jako přímo od vás? Sami to pěstujete? No, jako, no myslím, to korbatiky teda... se nepěstuju, ale vyrábají se. Máme to od nejlepších takových dodávatelů, naše oblíbené korbatiky. To si nechám sám tohle a pan ano. Zima může zpívat. Ano, když jdeme na to. A vy máte housle? Ano. No tak vy si naladíte, tak to přetransponujete trošku níž, ne? Možná co?
To nemyslíte vážně? No já tohleto. Ne, ona to myslí vážně. No. Zahraje, já Karolín. To nebudu kazit. Ne, Karolína. Zahraje ona, sama. Karolína vás povede, ona to dobře. Ne, vy jste si to zpívala celý dětství, ne? Ale ano, však no. Já jsem z Podhradu, dívčatko Oravsko, tak ano. No tak to trošku hoďte panu Zímovi, aby on se chytil. Já nic zatím. Já v podstatě myslela jsem aj na vás, na vaše mládí trošku, jo. Tak jsem si ještě něco pro vás připravila. Že mě zahrajete něco z mýho mládí, jo? No, asi možno trošku, byste si mohli vzpomenout. A co to je? Saxana. Jo, to je saxana. Karolína Komisteková.